O investičních projektech obce Dolní Bojanovice vás informujeme pravidelně a ani na jaře 2021 tomu není jinak. Po více než 4 měsících jsme se sešli se starostkou Evou Reichmanovou, aby nás seznámila se zdejšími aktualitami. Jako první jsme navštívili nově zrekonstruovaný bytový dům na Hrázce, kde obec vlastní 11 bytů. Jednalo se o rekonstrukci kotelny toho bytového domu, ale nejenom teda kotelny, ale vzali jsme to trochu od podlahy, jak se říká, takže je tam nově střecha, nová krytina, zateplení, výměna oken, dveří vlastně a navíc jsme tam ještě udělali předokenní žaluzie. Já jsem ještě zapomněla zmínit odvětrání těch bytech, to byl docela velký problém, takže to byla taky jedna z věcí, která se řešila. Rekonstrukce započaly v loňském roce a teď vlastně tuto středu budeme stavbu přebírat. Obec na tento projekt získala dotaci z operačního programu životního prostředí ve výši 40%. Celkové ty náklady se pohybovaly kolem 7 milionů korun. A jak jste s celkovou rekonstrukcí spokojeni? Tak já myslím, že jsme, aspoň i dle slov nájemníků, tak sami říkali, že se ten komfort toho bydlení zvýšil vlastně v podstatě. Ono to bude mít vliv potom i do budoucna na úsporu energii v těch bytech, takže myslím, že se to vydařilo. Naše další kroky vedly do uličky Zahradní, jejíž rekonstrukce stála zhruba 2 miliony 700 tisíc korun. A my jsme tady vlastně budovali vodovod, který tady chyběl. 2 domečky na kanalizaci jsme napojovali, rušili jsme tady jednu část, zaslepovali jsme kanalizace, co tady byla historicky, už nevyužívaná, vedla pod jedním domkem. A v podstatě je tady vybudovaná nově veřejné osvětlení a teda nová komunikace. Má to název pojízdný chodník, je ze zasakovací dlažby, jak vidíte. Musím říct, že stavba proběhla velmi šikovně. V podstatě za měsíc bylo hotovo. Nebo měsíc a půl. Nové podoby se dostane také ulici Sportovní. Její rekonstrukce se právě nachází v první etapě a je součástí většího projektu. Je to vlastně oprava komunikace, v podstatě včetně kufru, takže nově vybudovaná komunikace, chodník, který chceme vybudovat, parkoviště a veřejné osvětlení. Je to vlastně tady ve sportovním areálu v Dolní Bojanovicích. My tady máme na ten areál zpracovanou studii, takže už tady třeba i to vybudování parkoviště bude v souladu s tou studií celkového areálu sportovního. V rámci stavby jsme museli řešit nestabilní podloží, takže budou tam nějaké více práce. Současně bychom chtěli vlastně tu nádrž umístit do podzemí, tak aby právě, protože tady by měl být do budoucna hlavní vchod do toho areálu přemístěný, takže aby nám to tady potom nevadilo do toho prostoru. Jak si možná můžete všimnout, tak konečně nám zmizely. Měli jsme tady takové buňky stavební. Několik let nebylo to hezké, takže to se nám podařilo, nebo spíše fotbalistům, odstranit. A zbývá tady ještě ta budova, která je teda majetkem sportovního klubu Dolní Bojanovice a jednáme se zástupci sportovního klubu právě o případné demolici toho objektu a tak, aby jsme, jak už jsem zmiňovala, tu studii areálu sportovního mohli pokračovat souhodu s tou studií, aby nám tam tady tento objekt i do budoucna třeba potom nevadil. Současně také musíme vyřešit oplocení toho areálu, aby část, která má být veřejnosti přístupná, zůstala teda neoplocená, ale zbytek, aby byl zabezpečený. Rekonstrukce ulice Sportovní začala v dubnu a měla by být hotová do konce května. V současné době se obec zabývá projektováním druhé etapy, kterou by chtěli v příštím roce realizovat. Tady tato ulice je velmi frekventovaná, vlastně vede tady cesta na sběrný dvůr do areálu, kde jsou podnikatelské subjekty umístěné, například Autolakovna a další firmy, firma Renova. A dál potom také do zemědělského bývalého areálu a také na cyklostezku, takže tady je velký pohyb. Pohyb lidí, aut, hlavně techniky a v podstatě i pro zvýšení bezpečnosti chodců, takže toto je ten jeden z důvodů a vůbec bychom chtěli celkově s tím areálem sportovním trochu pohnout. A jaký je rozpočet tady tohoto projektu? Na tady tu první etapu je rozpočet 6 milionů 600 tisíc. Máme požádáno i o dotaci na Ministerstvo pro místní rozvoj, na tu opravu komunikace, ale nevím, jak dopadneme, zatím ještě nejsou známé výsledky, takže zhruba do poloviny června bychom měli vědět, jestli budeme úspěšní.